Přeji dobrý den všem. Hledáte zajímavý objekt pro podnikání? Mám pro vás výjimečnou nabídku. Nabízím na prodej komerční prostor, který se nachází v polifunkčním objektu Sphinx v Brně Králově Poli. Prostor má téměř 600 metrů čtverečních a úspěšně funguje jako fitness centrum. Podívejte se na videoprohlídku a najděte jeho potenciál. Těším se na spolupráci.